Masarykovo náměstí v Aši je od května 2011 v Novém Hávu. Byly dokončeny poslední úpravy. V roce 2010 začaly práce na kompletní rekonstrukci Masarykovo náměstí. Již v roce 2007 byly známy první návrhy na budoucí vzhled. Realizaci díla za cirka 30 milionů korun prováděla firma Strabag. Náměstí, které se razantně proměnilo při architektonicky necitlivé výstavbě obchodního domu Centrum v 70. letech minulého století, se dočkalo nového vzhledu, na který by měla plynule navazovat revitalizace Sadu míru a prostor bývalého letního kina. Nebyla opomenuta ani parkovací místa v prostoru rovnoběžném s Ašskou hlavní ulicí. V rámci rekonstrukce byly vybudovány rovněž inženýrské sítě k pozemkům vhodným pro stavbu polyfunkčních domů. Tyto pozemky nabídne město případným investorům. Město Aš obohatil další urbanistický prvek, náměstí, na které mohou být místní hrdi.